Vážení televizní diváci, vítejte u sledování přímého přenosu polední modlitby papeže Františka společně s poutníky a věřícími na svatopetrském náměstí v Římě. My podle liturgického kalendáře dnes slavíme 20. neděli liturgického mezidobí a stejně jako dvě předchozí neděle stále čteme Lukášovo evangelium, konkrétně je to Ježíšova 12. kapitola. Z té také dnes uslyšíme úryvek evangelia, který se předčítá v katolických kostelích po celém světě. Zároveň církev zítra čeká velká slavnost, je to ta největší mariánská slavnost, slavnost nanebevzetí Panny Marie, společně se slavností Matky Boží Panny Marie, která se slaví 1. ledna. Tato slavnost patří k těm největším mariánským svátkům. Mnoho chrámů, kostelů, diecézí, farností je zasvěceno tomuto tajemství Panny Marie, která vstupuje do nebeské slávy. A také my, kteří žijeme tento svůj pozemský život, se můžeme těšit na toto velké završení v Boží slávě, pokud se necháváme vést Ježíšem a pokud také se necháváme vést těmi slovy, která Maria řekla učedníkům v Káně Galilejské, abychom udělali všechno to, co nám Ježíš řekne. V Římě v těchto dnech se odehrává takzvané Ferragosto, čili letní období toho největšího horka. Mnozí Římané opouštějí Řím, aby tyto nejteplejší dny v roce trávili v poněkud chladnějších podmínkách, i když v letošním roce horko a sucho sužuje celou Itálii a je jen málo míst, kde je poněkud chladnější počasí. Papež František v těchto dnech už má svůj obvyklý program a věnuje se své agendě, tak jak jsme tomu zvyklí po celý rok. A nyní už se zaposlouchejme do slov papeže Františka. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Drazí bratři a sestry, dobrý den. V evangeliu dnešní neděle je jeden Ježíšův výrok, který nás vždy zasahuje a ptá se nás. Zatímco Ježíš putuje se svými učedníky, říká, oheň jsem přišel vrhnout na zem a jak si přeji, aby už splanul. O jakém ohni mluví? A jaký význam mají tato slova pro nás dnes? Tento oheň, o kterém Ježíš mluví. Jak víme, Ježíš přišel, aby přinesl světu evangelium, tedy radostnou zvěst o Boží lásce učené každému z nás. Připodobňuje tudíž evangeliu k ohni, neboť se jedná o poselství, které při svém průniku do dějin spaluje starou životní stabilitu. Spaluje staré životní stability a vybízí nás k opuštění individualismu a překonání egoismu, abychom přešli z otroctví hříchu a smrti do nového života vzkříšeného Ježíše. Evangelium tak nenechává věci tak, jak jsou. Když přichází evangelium a je přijato a vyslechnuto, věci nikdy nezůstávají stejné. Evangelium vyprovokuje změnu, vede k obrácení. Nepřináší nějaký soukromý pokoj, ale vzbuzuje neklid, který nás vede na cestu a vede nás k otevřenosti vůči Bohu a bratřím. Je právě jako oheň. Zahřívá nás Boží láskou a současně chce sežehnout naše sobectví. Vnést světlo do životních temnot, které máme všichni, pohltit falešné modly, které nás otročují. Podobně jako bibličtí prorokové, například Eliáš a Jeremiáš, Ježíš zažehl oheň Boží lásky a chce, aby vzplanul ve světě. Stravuje sám sebe tím, že miluje až do konce, do smrti, a to smrti na kříži. Ježíš je naplněn Duchem Svatým, který je přirovnáván k ohni a ve svém světle a své moci odkrývá Boží milosrdnou tvář, dodává plnost těm, kteří se považují za ztracené, strhává zdi, léčí rány těla i duše, obnovuje zbožnost,
která není omezená na pouhé vnější úkony. Toto je ten oheň. Mění. Očišťuje. Co tedy pro nás, pro každého z nás, pro mne, vás i pro tebe, znamenají tato Ježíšova slova? Co říkají tato Ježíšova slova o ohni? Vyzývají nás, abychom opětovně zažehli plamen víry, aby se z ní nestala jakási podružná realita, prostředek pocitu osobní pohody, díky němuž unikáme před životními problémy a povinnostmi v církvi i společnosti. Jak říkával jeden teolog, víra v Boha nám poskytuje jistoty, ovšem nikoli takové, jaké bychom si přáli. Nezajišťuje nám jakousi iluzi, potlačující vše ostatní, jakési blažené uspokojení, ale uschopňuje nás k jednání. Víra zkrátka není ukolébavka, která by nás měla ukonejšit ke spánku. Pravá víra je oheň, zapálený oheň, který má též v noci udržet naši bdělost a činorodost. A tak se můžeme ptát. Já jsem uchvácen evangeliem, čtu evangelium často, nosím ho sebou. Víra, kterou vyznávám a kterou slavím, mě uvádí do blaženého klidu nebo ve mně zapaluje oheň svědectví. A totéž se můžeme dotazovat jako církev. V našich společenstvích plane oheň Ducha Svatého, horlivá modlitba a láska, radost víry. Nebo se vlečeme s povadlou tváří, bědováním na rtech a každodenními pomluvami? Je to tak? Bratři a sestry, přezkoumejme své postoje, abychom jako Ježíš mohli vyslovit, zažehl nás oheň Boží lásky a chceme jej vrhnout na svět, přinést ho všem, aby každý objevil Otcovou lásku a zakusil radost Ježíše, která rozšiřuje srdce, Ježíš rozšiřuje srdce a zkrášluje život. Prosme o toto panu Marii, ona, která přijala oheň Ducha Svatého, ať se za nás přimlouvá. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumus Domine, in mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Filii Tui, incarnazione coniobimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fideribus defunctis requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luce a teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari fratelli e sorelle, drazí bratři a sestry,
Chtěl bych přitáhnout pozornost na těžkou humanitární krizi, která zasahuje Somálsko a některé oblasti okolních zemí. Národy v této oblasti, které již žijí ve velmi obtížných podmínkách, se nyní nacházejí v nebezpečí smrti kvůli suchu. Přeji si, aby mezinárodní solidarita mohla účinně odpovědět na tuto naléhavou situaci. Bohužel, válka odvrací pozornost a také zdroje, ale toto jsou ty důležité cíle, které vyžadují největší úsilí, boj proti hladu, zdraví a vzdělání. Srdečně zdravím vás, věřící z Říma a poutníky z různých zemí. Vidím polské, ukrajinské, francouzské, italské, argentinské vlajky, mnohé poutníky. Zdravím zvláště vychovatele a katechety z Code Vigo u Pádovy. Zdravím také účastníky hnutí Salesiánů z Triveneta a mladé lidi z Villa Franca, Verona. A zvlášť ve svých myšlenkách směřuji k mnoha poutníkům, kteří se dnes shromáždili na poutním místě Božího milosrdenství v Krakově, kde před 20 lety svatý Jan Pavel II. Zasvětil svět Božímu milosrdenství. Více než kdy jindy vidíme dnes smysl tohoto gesta a chceme ho obnovit v modlitbě a ve svědectví života. Milosrdenství je cestou spásy pro každého z nás a pro celý svět. A prosme Pána o zvláštní milost, milosrdenství a zbožnost pro zmučený ukrajinský lid. Vám všem přeji krásnou neděli a prosím vás, nezapomeňte se za mne modlit. Dobrou chuť k obědu a nashledanou. A zdravím také mladé lidi od Panny Marie Neposkvrněné. Ani silné polední slunce neodradilo dnes lidi, aby přišli na svatopetrské náměstí a společně s papežem Františkem prožili okamžik polední modlitby Anděl Páně. My se s papežem Františkem uvidíme opět tuto středu, kdy dál pokračují obvyklým způsobem jeho generální audience, protože v Itálii panuje horké letní počasí, také tuto středu bude generální audience v interiéru v aule Pavla VI. A začne kolem 9. hodiny dopolední. My vám tuto generální audienci přineseme v přímém přenosu. Já už se s vámi loučím a přeji vám krásný nedělní den.